Ahoj. Dneska chci mluvit o rozdílu mezi mám něco ráda a ráda něco dělám. Například ráda piju kávu, ale mám ráda kávu. Víte, jak tyhle dvě fráze fungují? Jaký je mezi nimi rozdíl? Pojďme se na to podívat. Ráda používáme, když mluvíme o tom, co rádi děláme, o nějaké aktivitě. A říkáme ráda plus sloveso. Ale pozor, to sloveso není infinitiv. Takže neříkáme já ráda běhat, já ráda cestovat, já ráda mluvit španělsky, ale říkáme já ráda běhám. A nebo prostě ráda běhám. Ráda cestuju. Ráda mluvím španělsky, ale nerada uklízím a nerada myju nádobí. Pokud nejste holka, žena, jako já, ale jste kluk nebo muž, tak řeknete rád. Ne ráda, ale rád. Rád běhám, rád cestuju, rád mluvím španělsky, ale nerad uklízím a nerad myju nádobí. Když mluvíte o kamarádovi, tak řeknete on rád běhá. Rád běhá. Rád cestuje, rád mluví česky, ale nerad uklízí a nerad myje nádobí. A když je to kamarádka, když je to holka, tak řeknete ona ráda běhá. Ráda běhá, ráda cestuje, ráda mluví česky, ale nerada uklízí a nerada myje nádobí. Když máte rádi ne nějakou aktivitu, ale nějakou věc nebo člověka, tak řeknete mám rád, mám ráda, plus podstatné jméno v akuzativu. Takže například já mám ráda kávu, mám ráda psy, mám ráda Mexiko, ale nemám ráda krevety a nemám ráda zimu. Když jste muž, řeknete mám rád kávu, mám rád psy, mám rád Mexiko, ale nemám rád krevety a nemám rád zimu. Můj kamarád má rád kávu, má rád psy, má rád Mexiko, ale nemá rád krevety a nemá rád zimu. Moje kamarádka má ráda kávu, má ráda psy, má ráda Mexiko, ale nemá ráda krevety a nemá ráda zimu. A co vy? Co máte rádi a co nemáte rádi? A co rádi děláte a co neradi děláte? Napište mi to do komentářů.